Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané D1 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Mhm, děkuji, slyšel jsem, že čtete. Přečti a napiš do sloupce. Takže tenhle řádek opíšete sem. Agátka vám poradí, jak písmeno D. Tak kde začít? Nahoře, nejdříve čára dolů, potom od dopředu, oblouk. A je písmeno D. Takže to si vyzkoušíte třikrát. Ano, je to tiskací velké písmeno, takže druhá pomocná linka Nezapomínejte na mezery, takže třikrát napíšete d, a potom se pustíte do slabik. Motýl d přiletí na kytičku dlouhé a. Takže napíšete slabiku da. Další slabikou je slabika do. Motýl D přiletěl na kýtičku O. Co budeme psát dále? Přečtěte to. Du. Mezery. Další. Tady opět nezapomeneme na čárku, protože je to slabika D. Dlouhé E. Prší od zhora. No a poslední, aby se nám to tam vešlo, a je to zase dlouze D. Výborně, ukázku máme za sebou. No a nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, napište, nebo spíše opište a vraťte se, ještě si to porovnáme. Tak, jak jste to napsali? Nejdříve. Jedno, druhé, třetí, d. Druhá pomocná linka. Výborně. Tak, a potom slabiky. D. A. Je tam čárka. Výborně. D. O. Mhm. Tady je slabika která se skládá postupně z D, U, tam nic není, D, E, D, I. Výborně. Takže ještě jednou přečteme slabiky, které jste napsali. Da, do, du, D dí. Výborně, kontrola za námi, čili i čtvrté cvičení za vámi.